Krásný den všem. Dnes jsem opět v Krkonoších a rozhodla jsem se jít na rozhlednu přední žalí. Tak kdo chcete, tak pojďte se mnou. Cesta mě vede stromořadím osik a jeřábu a jak nádherně ševelí v tom větru. Tak když se řekne na kopec, tak je to opravdu na kopec. Cesta se krásně klikatí, ale je to pořád do kopečka, do mírného, ale stále stoupám.
No, na to, že už je, dá se říct, půlka září, tak je příjemně teplo. Řekla bych, na mě až moc horko. Takže já se jdu odsvlíknout. No a uvidím, jestli mě to sluníčko ještě trošku nespálí. Tak musím říct, že se mi obrovsky ulevilo. V té mikině už to bylo neúnosné. Stále a stále stoupám. Je tu nádherně, ale na mě tady je docela dost sucho. No přece jenom podmáčené jizerky to nejsou. Vystoupala jsem na přední žalí s nadmořskou výškou 1019 metrů a na jeho vršku se nachází rozhledna žalí, která je vysoká 18 metrů a za vyhlídkou musíte vystoupat 89 schodů. A mimo jiné si pod ní dám i svou dnešní svačinu. Tak jsem po svačině a ještě jsem si došla na vyhlídku, ale dnes bohužel není tak krásně vidět do dálky, ale snad aspoň něco poznáte. V minulém videjku jsem byla o trošku blíže přece jenom jakoby těm vrškům. Takže někde tamhle jsou kozí hřbety. Přesně v tamhle místech ten nejvyšší kopec, tak to je Luční bouda. A v těch mracích, kde už teda opravdu ani já nedohlednu ani s těma brýlemi, tak tam je už vidět Sněžka. Teď jsou kozí hřbety krásně vidět. Přesně tamhle, kam ukazuju.
Den je jak malovaný, je opravdu nádherně a uvidím, co ještě potkám cestou dál, kromě křemeňáků, borůvek a brusinek. A jediné, co mi tu dnes chybí, tak je voda. A tím, že jsem takhle hodně vysoko, tak asi na pramínek hned tak nenarazím. Jdete si lesem a potkáte medvěda. Tak pro dnešek se s vámi tedy opět rozloučím a budu se těšit někdy příště. Ahoj!